Všichni víme, že Internet of Things je jedno velké semeniště bezpečnostních slabin. Nicméně Internet of Things mají takovou podmnožinu, takovou specifickou podmnožinu, řekněme spadající do kategorie wearables. A jedná se o dálkově řízené erotické pomůcky. Tahle zařízení samozřejmě jaksi z hlediska bezpečnosti jsou na tom srovnatelně špatně, ne-li hůře, než ta skupina Internet of Things jako celek. Krátce k prehistorii. První taková podobná zařízení jsem objevil někdy v 90. letech v časopisu Chip. Dávalo se to do 5¼-palcové šachty. Místo disketové jednotky existovalo to v pánské, dámské verzi. Tehdy jsme měli jenom dvě pohlaví, tak to asi stačilo. Tam se ještě bezpečnost úplně neřešila, stejně jako se v té době neřešila třeba v BGPčku nebo v DNSku, takže to jako vykazuje určité znaky podobnosti. V současné době to vypadá tak, že ta zařízení jsou samozřejmě výrazně kompaktnější, tu 5¼ šachtu už nepotřebují, ovládají se zpravidla přes mobilní telefon, používá se tam nějaký set Bluetooth funkcí. Ty mobilní telefony se dají spárovat navzájem a to zařízení se dá ovládat z nějakého vzdáleného mobilního telefonu přes internet. Teď si položíme otázku, má smysl to dělat? Když si představíme takový jako třeba vibrátor, má smysl vůbec jako řešit, jestli je to problém? Paradoxně to problém je, protože jednak tam hrozí samozřejmě nějaký únik dat, to všechno se stalo. Další věc, někdo to může zneužívat pro vlastní zábavu, pokud si taková zařízení naskenuje například někde ve vlaku nebo v letadle nebo tak a u někoho ze spolucestujících. A pochopitelně nakonec dojdeme k tomu, že se to dá zneužívat i k tvorbě zisku, k monetizaci některých funkcí takových zařízení, takových hraček. Asi nejstarší a možná poměrně známý případ bylo zařízení, které se jmenuje Svacom Slim Eye. Šlo o jakýsi vibrátor s kamerou, do kterého se přistupovalo přes Wi-Fi. Ta Wi-Fi měla default password 8 osmiček a nikdo to příliš neměnil. Takže to bylo zneužitelné pouze jako short range, ale bylo. Další známý případ je případ společnosti V-Vibe, která shromažďovala data o tom, jak ty věci jsou používané bez vědomí uživatelů. To znamená, bylo možné vidět, jak dlouho to běželo, v jakém režimu a tak dále. Proběhla tam nějaká žaloba, nakonec se dohodli na mimosoudním vyrovnání a ta dotyčná zákaznice dostala zhruba $4 miliony odškodného. Plnilo to svého času stránky mass médií, mainstreamových. Tak, další známý případ IOD zranitelnosti byly výrobky společnosti Lovenze. Společnost Lovenze těch výrobků má poměrně široké spektrum, ovládá se to nějakou jednou univerzální aplikací. A co je zajímavé, věci jako cross-site scripting, my už jsme v podstatě zapomněli, že to existuje. To prostě z hlediska našeho normálního IT na nějakých normálních zařízeních, to je prostě prehistorie pro nás. Nicméně u Internet of Things můžete narazit i na věci, které už pro vás jako pro bezpečáky 15 let nejsou problém. Jo? Tak tady jo. A u toho Lovenzu už jako bylo možné i to přímý dálkové ovládání. A teď tady budeme mít asi případ nejkřiklavější, který nás možná pobaví nejvíce. Je to čínské zařízení Quivy Cellmate. Co to je? Je to jakýsi pánský pás cudnosti, který se dá na dálku odemykat a zamykat. A to zařízení
mimo jiné umí dávat elektrošoky. Co čert nechtěl, objevil se ransomware. Útočník požadoval žádná celá 0,2 bitcoinu za odemknutí toho dotyčného nešťastníka. Jo? Dovedete si představit, že s podporou elektrošoku, kterou naštěstí ten útočník nevyužil, by to bylo ještě zajímavější. A pokud se na to podíváme jako na kybernetickou bezpečnostní událost, já teda musím říct, že pokud tohle srovnám třeba s tím, jak nějaký malware zašifroval data na ředitelství silnic a dálnic, tohle je horší. Dostalo se to samozřejmě taky do mass médií. V britském Daily Mail psali o případu, že se z toho někdo dostával pomocí nějakých kleští a došlo tam k nějakému úrazu dokonce. Takže ano, tohle je taková zanedbávaná oblast kybernetické bezpečnosti, která taky existuje. Já jsem hledal zdroje i tady u nás, jestli už se tím v našich zemích někdo zabýval, že tohle riziko tady je. Ne, zahraničních zdrojů na to existuje spousta, na IoT konferencích se o tom normálně mluví. U nás jsem nenašel nic. Samozřejmě, čím ta zařízení budou mít technicky více funkcí, tím se dají očekávat jako šílenější výsledky. A další věc, kterou je dobrý si zapamatovat, že vybílený účet nebo nějaký ztracený firemní data ještě nemusí být to nejhorší, co vás může potkat. Za mě asi všechno, stejně jsme asi 20 minut behind the schedule, takže máte někdo nějaké dotazy? Já mám podlý dotaz, jestli jsi to zkoušel. Ten dotaz je dobrý, z jednoho důvodu. Existuje jakýsi code of conduct pro výzkumníky těchto pomůcek a do toho code of conduct mimo jiné patří, že se takovéhle otázky nepokládají. Ale odpovím ti, tohle jsem neskoušel, ani jedno z toho. Tak jo, tak moc děkujeme za otevření neobvyklého tématu, díky.